Právě teď jsme prožili slavnost vyslání v kostele svaté Terezičky v Praze v Kobylisích. Při této mši svaté, kterou vrcholil víkend, závěrečný víkend našich 15 dobrovolníků, tak byli tito mladí lidé vysláni do různých zemí celého světa, Afrika, Indie, Bulharsko a dalších. Těchto 15 mladých jde většinou strávit rok svého života do ciziny. A na této mši svaté, které předsedal náš provinciál Salesiánů Petr Vaculík, tak byl přítomný také z Říma jeden ze dvou rádců misijních, Johnny Rolandi, který je původem Ital, a ten měl promluvu, homilii, a při ní hezkým způsobem zdůraznil to, že dobrovolníci, kteří vyjíždějí sloužit druhým lidem někam do světa, především tam přinášejí sami sebe. Že nejde ani tolik o to, co tam budou dělat, jak to budou dělat, ale že tam budou sdílet sami sebe to, co mají, to, co jsou. Tak to byla asi taková ústřední myšlenka toho kázání a vlastně vrcholem té bohoslužby byl takový obřad krátký, kdy byli vysláni, bylo jim požehnáno provinciálem a složili dobrovolnický slib. Já jedu na rok do Indie, do města Hospet, kde budu v Salesiánské oratoři se starat o děti, budu s nimi trávit jejich volný čas a dělat s nimi úkoly a budu je tam zkrátka mít ráda a těším se na ně. A Indii jsem si vybrala, protože se mně líbí indická kultura a láká mě to tam. Těším se na nové prostředí a nové lidi.